Pojď ještě jedno. Co, frajerko? Uklidníme se? Tepovka a jedem. Jdeš teď je? Dívám se. Tak to už jsem trochu unavený. Ne, teď was style. Teď to bylo more about... A dáme to ještě? Ještě trošku Ještě popadá. mě? Počkej mě. No, to je asi taková nezbytná výbava. Co ty mi tu pusu teda zkusit? Počkej mě. To byla padající Klára, pozor, co to bylo, ty to spí pusy. Čemu ti to by fakt roste ten zub, protože to, co poslední týden tady máš... No? Ani? Evidentně jdeš tady k tetě, viď? Cizinka. Ale ty bude hezký.